Pondělí ráno odvezu děti, pak půjdu makat zhruba do 5. Sedět v práci jako mnozí, se šéfem, co se po mně vozí. Projedu Instač, je plnej štěstí, všichni jsou u moře hubený a hezký. Jen já mám smůlu, pač na účtě mám nulu. Možná si to dělám sám, neumím se zařadit. Nezbývá jediný, zkusit se pomodlit. Prosím tě Bože, ať už je pátek, anebo sobota, anebo jakýkoliv svátek. Prosím tě Bože, ať se to změní.